Hare Krishna. Teďka jsme s tátou dočetli takovouhle knížku, ale samozřejmě jsme jako... Jak se jmenuje ta knížka? Příběhy z Gita Mahatmy. A tam byly různé zajímavé příběhy o kapitolách Bhagavad Gity. Můžu vám ukázat obrázky, třeba sem. No. Já jsem moc někde netrefil. Tohle je potvora, tohle taky. Tady jsou takový krásný lotosy. Ale nejvtipnější pro mě byl nový Indra. Příběh o novém Indrovi? Ano. A dokázal bys ho krátce říct? Že jako Indra se užívá, že jo, vždycky. Potom tam přišel ještě nějaký jogín, který pravidelně recitoval 18. kapitolu Bhagavad Gity a on dosáhl dokonalosti a Indra omdlel, spadl, on si tam sedl místo to něj, uctívali ho polobozy a potom to celý vysvětlil a on tak, aha. A proměnil se obyčejného brahmanu, potom taky dovedl svůj život dokonalosti. Úžasný. A ta knížka je v češtině? Ne, musí... V jakém jazyku je? V angličtině. A ty jsi ji četl sám? Ne, to s tatínkem. Musí vám ji číst tatínek nebo maminka. A nebo, když jsou děti starší, tak třeba už umí anglicky, tak ji můžou číst sami. Takže doporučil bys tu knížku i ostatním? Jasně, je bezvadná. Tak nám ještě ukaž. Ukaž i ten obal ještě, prosím. Příběhy Gity z Padma Purány.